Strana 25, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. 52 tisíc kilogramů rovná se 520, na to si vemu tu tabulku. Tak, tady si ji takhle dá. Tak, jaký je tam mezi tím rozdíl? 2 nuly, čili tady to je něco, co je 100krát těžší jednotka. To vypadá z kilogramu, jo, metrické centy. 52 tisíc kilogramů rovná se 520 metrických centů. 36 tun rovná se 3600, tak to jsou kilogramy, protože 1 tuna je 1000 kilogramů, to jsou kilogramy. 84 metrických centů, 8400, 100krát víc jednotek, takže to jsou zase kilogramy, tady 100krát víc, jo, vidíte to? 2000 kg rovná se 2, tak to ani nepřemýšlím, tunu, to je 1000. 460 tun rovná se 4600, takže tohle je jenom 10krát více, tak to jsou metrické centy. 8000 kg rovná se 80, aha, to je 100krát méně, takže to jsou zase metrické centy. 11 tisíc metrických centů rovná se 1100. Takže tam zase 2 nuly, ne, 1 nula. Takže to jsou tuny. 65 tisíc kilogramů. Tak, tohle je náročnější cvičení. Tabulku vám tady nechám a ten zbytek si zkuste sami. Tak jak se vám vede? 900 metrických centů rovná se 90 tisíc čeho? 2 nuly navíc, takže kilogramy? Já si myslím, že ano. 47 tisíc kilogramů, 47 tisíc krát méně, takže to jsou tuny. 6 metrických centů 600 kilogramů a 3100 kilogramů, 31, to je zase 100krát méně jednotek hmotnosti metrických centů. Tak jo, tak se podíváme na to řešení. Procházím všechny naše odpovědi, bezvadný. Takže zase jsme se procvičili, ano, v převodech kilogramů, metrických centů a tun.